Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na skloňování nebo na různé fráze, které můžete použít se slovem rok. Takže jak můžete mluvit o různých letech. Jak používat tohle slovo s věkem, to znamená, jak starý někdo je, o tom už jsem video udělala. Dám vám tady do karty odkaz na to video, takže jestli vás to zajímá, můžete se na něj podívat. Dnes tedy budeme mluvit o roce, jako o nějakém kalendářním roce, o 12 měsících. Takže za prvé můžete používat slovo minulý. To znamená, například můžete říct minulý rok jsem nikam necestoval. V této frázi je tohleto v akuzativu, ale protože se mužský rod neživotný v akuzativu nemění, tak nám to je docela jedno. Kromě té fráze minulý rok taky můžete použít adverbium loni. Loni to znamená minulý rok. Tak dále můžete mluvit o současném roce a potom řeknete tento, to je spisovné, to je více formální, anebo v hovorové češtině se používá tenhle. Například tento rok se budeme stěhovat do nového bytu. A místo tento je možné říct letos. Místo fráze tento rok můžete taky říct jedno slovo adverbium letos. Tento rok nebo tenhle rok je taky v akuzativu. No a když chcete mluvit o budoucnosti, tak řeknete příští. To už jsme se spolu učili, takže je to opakování. Například příští rok změním práci. Plánuju odejít z firmy, kde teď pracuju, a pracovat někde jinde. Se slovy minulý, tento nebo tenhle a příští můžete použít i jiná slova. Například týden, měsíc, ale taky například konkrétní dny. Myslím, že jsem o něčem z toho už dělala video, takže ho najdu a zase ho můžete najít tady v kartě na YouTube. No a teď si řekneme, jaké předložky můžete používat se slovem rok a co to vlastně znamená. Takže nejdůležitější je asi, když řeknete v roce, a potom nějaké číslo. Já napíšu v roce XY. To můžete použít například, když mluvíte o tom,
kdy jste se narodili. Takže narodila jsem se v roce, nevím, například 1980 nebo v roce 2000 a tak dále. Tak tohle je jenom příklad. Takže pozor na to, v češtině je třeba použít to slovo roce. V angličtině řeknete jenom v plus to číslo, ale tak to v češtině nefunguje a v ruštině zase říkáte v kolikátém roce, například v 2000 roce, ale to v češtině taky neříkáme, takže musíte říct v roce a číslo. Mimochodem, v roce je možné použít v kombinaci i s těmito slovy, například v minulém roce, v tomto roce nebo v příštím roce. Ale to teď psát nebudu, stačí nám tyto fráze. Další užitečná je od roku, zase nějakého konkrétního a například hned přidám taky do roku konkrétního. Můžu napsat nějaký společný příklad. Studovala jsem na univerzitě od roku 1998 do roku 2003 například. Takže v roce a konkrétní číslo a od roku do roku taky s konkrétními čísly. Další předložku, kterou můžete použít se slovem rok, je před. Takže před rokem. Před rokem to znamená rok zpátky a někteří lidé používají tuhle frázi taky. Je to vlastně něco, co se používá v ruštině, ale není to tak správné. Ve spisovné češtině se používá před rokem. Před rokem má vlastně dva významy, dvě použití. Takže jeden je rok zpátky. Například před rokem jsem začal pracovat ve firmě Alfa. To znamená před 12 měsíci. Ale před rokem taky může být s konkrétním číslem. To znamená před rokem například 2000. To znamená, že to mohlo být třeba 1990 nebo 1997 a podobně. Ale ne 2001, ne 2003. Takže například vrátil se do
Československa, ještě před rokem 1989. Například někdo emigroval, ale potom se rozhodl vrátit. Takže dříve než v roce 1989. Tak tohle byl jenom příklad. No a naopak bychom mohli říct po roce. Tak kdyby byl stejný příklad po roce 2000, tak to znamená například 2001, 2002 a dál později. Takže ne dříve. Například po roce 1968 emigrovalo hodně Čechů. Po roce taky může znamenat jako za jeden rok. Což je další předložka. To znamená za 12 měsíců. To znamená o 12 měsíců později. Například žil v USA, ale po roce se přestěhoval do Kanady. To znamená, nějaký člověk žil 12 měsíců v USA a potom odešel a začal žít v Kanadě. Nebo za rok plánuju odjet z Prahy. To znamená, že asi žiju v Praze, možná studuju, možná pracuju a plánuju, že až uplyne 12 měsíců, to znamená příští rok nebo na konci příštího roku odjedu. No a konečně ještě jedna předložka a to je na rok. To znamená na 12 měsíců je to nějaký plán, jak dlouho někde budu nebo budu něco dělat. Například jedu na rok studovat do Francie. Za rok se vrátím. Takže na rok, jak dlouho tam budu, a za rok, kdy v budoucnosti, za jak dlouho něco udělám. A teď bych ještě přidala, jak to bude, když použijeme čísla 2, 3, 4 nebo 5. Takže měli jsme předložku před, po, za
a na. Já jsem to neříkala, ale před je s instrumentálem, po je s lokativem, za je s akuzativem a na je taky s akuzativem. Takže už jsme řekli, že řekneme před rokem, po roce, za rok a na rok. A jak to bude, když budou čísla 2, 3 nebo 4? Já vám tady přidám i tu formu toho čísla, možná světle modře, obvykle to neříkáme, ale bylo by před 1 rokem, po 1 roce, za 1 rok anebo na 1 rok. Ale není třeba to říkat. A teď 2, 3, 4. Takže před 2, 3 nebo 4. A teď může být roky anebo může být lety. Jsou 2 možnosti. Po čem? Po 2 nebo 3 nebo 4. A tady by lidé asi normálně použili tu formu letech. Takže ne rocích nebo rokách. A za nebo na koho co, tady to není těžké. 2, 3, 4. A tady naopak by byla forma roky, ne léta. To by muselo být na 2, 3, 4 léta. Tak. Nebo za 2, 3, 4 léta. Ale normálně se to neříká. A tady stejně. 2, 3, 4 roky. No a tady to jsou všechna čísla od 5 výš. A já tady dám jenom příklad 5, protože to je pravidelné, tam na konci jenom přidáte i, ale taky 9, protože tam je ještě jedna změna. Takže před kým čím? Před 5 nebo 9 a další čísla 6, 7, 8, 10. Může být roky nebo může být lety. Po kom čem? Po 5 nebo 9 a je to stejné letech. Za koho co? Tady je to lehké. Za 5 nebo 9. Ale zde bude forma let. Mohlo by být roků, ale normálně se to neříká, tak já to psát nebudu. A tady je to stejně na 5 nebo na 9 a další a zase let. Tak, takže tohle jsou nějaká základní pravidla, jak můžete mluvit o tom, kdy se něco stalo, když potřebujete používat slovo rok. Jestli pro vás tohle video bylo užitečné, prosím, dejte like, sdílejte. Můžete mi taky dát super thanks, to budu moc ráda, anebo se můžete stát mými patrony na Patreonu a taky mě podpořit přes PayPal. To mi moc pomůže, abych mohla dělat další videa. Jinak nás ještě čeká pár věcí, abychom dokončili lekci 18 a to je lokativ. A u lokativu musíme mluvit o
mužském rodě životném a potom o nějakých slovesech, která můžeme s lokativem používat. Takže to je to, co nás čeká v dalších videích. Hezký den, nashledanou.